mi to seká a jsem chytrý kluk. Včera jsem všiml, že jakékoliv jméno skinem Minecraftáka. No to je to seká. Ale jsem to... Já se... Dělo... No... A... Já... Počkej, to... Víte, asi... Obam 9, tomu je 9, 8 a našemu kamarádovi je oblíbenému je 10 nebo 11. Všem před... Takže ano, IG. Tak mi 9. Ne, je mi 9. Jo, ale nesmějte se mi hlas. Prosím vás, nesmějte. Vždy jiný hlas. Jo, svůl a budeme si povídat dneska o Minecraftákovi. Vždycky si budeme povídat nějak o nějakých hvězdách. Třeba příště bychom si mohli povídat o největší. To do prčit to nejde. Co to bylo? Tyjo, to byl tenhle. Chci se zmínit, že Minecraft hraju poprvé, že já jsem ho vlastně vůbec nehrál, já jsem se vždycky jen koukal, jak ho někdo hraje. A taky jsem koukal na Let's Play. A budeme si povědět dneska teda o Minecraftákovi, jak jsem říkal. A chceš nám něco edgy říct tomu Minecraftákovi? No, jenom, že já ho odebírám, já jsem si založil 3 účty kvůli němu. Ještě... Ano, to jsem já jsem si jich založil 10, protože mám rád Minecraft. Jsme mu oba odběrli na 13 kanálů. No, Pokud to spočítám dobře, je to snad 2 nebo 13. no, nějak. A nebo si to sebe teďka? No to je jedno. Ano. Tak. A Jo, ten nějaký Když se podíváte na nastavení, jestli... tak si No, to je jedno. nejlepší je hudba v Minecraftu. To je Můj starší bratr poslouchá protože je to takový brutální. A mýmu tátovi se to taky ne... A neposlouchá. Já zase poslouchám protože Je to Kaspárek v rolníku. ale Měl se jmenovat spíš Párek. ano. A tak se začnu, zahájíme tu debatu.
tohle, Ale dneskom přechod. já fakt. Tak počkat, já jsem pil, takže vždycky, když bude nějaká pauza, tak budu pít. To je neslušné. Nevím jak, ne? A víte, jak je ne takové ty festivaly, třeba Festival Fantazie, tak my s kámošema sdruženě tam nemůžeme. To jsme si rozhodli, že tento školní rok 2013 si prostě vlastní festival. Ukazovat Minecraft, budeme ukazovat našim družinářkám a vychovatelkám. Co na to říkáš, Edži? Zapojí se s náma? Jo, je to dobrý nápad. Když se chci čudat, vyčuvám se do tý. Ne, toto byl malý vtípek, který si nepovedu. Víte, já si myslím, že jsem vtipný, ale nikdy nejsem, nikdo si to o mě nemyslí. Ano. No, a tak zahájíme tu debatu o ne? Tak jo, Tak ano. kolik má odběratelů? Minecraft má 100 000 odběratelů. O, tolik lidí. To bych chtěl taky. Ale víte, dneska jsem napsal na Facebooku, to mi ukázal můj kámoš z Facebooku, který mu je 10 let, tak mi ukázal, že se dá dělat nějaký sex přes Facebook. Ale já vůbec nevím, co to je sex a on mi to nechtěl vysvětlit. Já taky nevím, co to je. Podle mě je to pí a jedí vůbec na jednou. Ano. Znova jsem pil. Ano. A víte, co je největší sranda? Já hraju pouze Minecraft a máma říká, že jsem na něm závislý. Ale podle mě to tak není. Hraju ho třeba o prázdninách, jsem zbuzený do 5 a hraju Minecraft. Jelikož jsem dostal nový notebook, je to značka Dell. A je to... A má Windows Vista. Ano, a to se mi na něm líbí, že má takový ten operační systém, který se opravdu každému líbí. Teda, jak jsem zjistil na internetu, tak každý používal ironii. Ironii na to, že prostě jsem zmatený. A každý na internetu říká ironicky, že se mu to nelíbí. A Ano. Já bych padl. Deváťáci mi říkají, že jsem suchar. tak teď si je Ale já bych byl toastem. Závat. Každý berá. Ale
že tam půjdu s tátou, protože jinak bych se ztratil. Ale já se za tátu stydím, on je tlustý a už v Minecraftu moc nerozumí. A znáte to, jak ten chlapeček tam mluvil o tom v té reklamě, že ano, na Českou pošťovnu. Tak můj táta dřív rozuměl Minecraftu, ale teď už nerozumí. Protože je tlustej a už ho nemůže Ne, naopak, protože je hubený a už ho to nebaví. Říkal si, že je tlustej. To je jedno, pro mě tlustý nepřijde. Můj bratr nehraje Minecraft. On hraje takový ty nehezký hry, jak se tam strašně zabíjí a střílí. Ty jsou strašně brutální. Ty jsou až... Tady bychom si něco mohli postavit, tady je to hezké, vždycky na horách a možná se mi to splní. Že? Mhm. Ale já myslím, že je hezký. Na... Tak. Tohle video se ne... mi 8, takže to protože už mi je 8 let a Takže když jste v bajeru a on to chtěl... říkal to já... Takže podle mě je Minecraft už dosáhl 100 000 od... A já si napadá to, jak se budu učit. Taky se náš lety a ráda
která je Zdravu. se jí On pořád pardon, mluvím já nechci dopadnout. Můj kašel by se měl léčit, ale kašel doufám, že to nemyslí tak, protože je to nějaký jiný ne, takže já chci ne.